Vítej, Henry. Zdravím, pan Vongu. Pojďme rovnou k věci. Je tvůj kufřík dostatečně těžký? Podívejte se sám. 11 liber 20 dolarovek, pane. 35 tisíc dolar, fajn. Odnes to a přines zboží. Jsi dobrý člověk, Henry. Tady je tvé zboží. Každý pytlík váží kilo. Kilo je o něco víc než 2 libry. Který chceš vyzkoušet? Je to dobrý. To jsem rád. Příště ti můžeme dát dvojnásobné množství. Bylo mi potěšením s vámi obchodovat, pane Vongu. Potěšení bylo na mé straně. Tak a hotovo. Vidíte, jak snadný to bylo? Vrátíme se do auta. Fajn, chlapi. Nejtěžší část je hotová. Teď to jen předáme a hotovo. To zní dobře. Kam jedeme? Do Hunters. Mám to všechno domluvený. Dobrý den, pánové. Skurvená pas. Myslím, že pro nás něco máte. Odložte ten kufřík. Hezký boty. Momentík, ti chlapi nejsou policajti. Zabijte ty svině. Střílej, Vito. Kurva. To bylo zasraně těsný. Ještě to neskončilo, doufám. Co to kurva bylo, Henry? Nemám tušení. Někdo se musel o obchodu dozvědět. To rozhodně nebyli opravdoví policajti. Možná, že s námi zkoušeli vydrbat Číňani. Pochybuju. Hele, vidím to tak, že se nejdřív toho zboží zbavíme. Vito, zavez nás k tomu starému skladišti v Hunters. Fajn, a já doufám, že další kšeft půjde líp než tenhle. Půjde. Tak horší už to být nemůže, ne? Tak komu to svinstvo prodáme? Několika různým partám. Hej, moment, koho ti myslíš těma různýma partama? Několik různých part. Co pak? Snad si z toho střílení neohluchl. Já myslel, že to svinstvo jenom převezeme z jednoho místa na druhý. Jo, jasně, ale vyděláme víc peněz, když to prodáme v menším množství. Bylo by fajn vědět to dřív, než jsem se ti k tomu upsal. Pokud bych to řekl, tak podle toho, jak jsi mluvil v parku, bys tady teď nebyl. Přesně tak. Hele, nejlepší, v co můžeš doufat, je strávit dalších 30 let života dřením na Eddieho a Karla, než tě někdo odpráskne, nebo fízlové šoupnou zpátky do lochu. Takový prachy uvidíš jen v případě, že seš ochotnej za ně nastavit krk. Poradil jsem ti někdy špatně? No třeba ten kšeft s lístkama a potom to, jak jsme málem zdechli, když jsme šli potom tlustým hajzlovi na St. Island. No jo, tak dost. Dneska na ničem z toho nezáleží. Prostě pojedeme do Hunters. A neboj se, po dnešku ty mizerný šmejdy už nikdy neuvidíme. Pokud tohle nezačneme dělat pravidelně. Nejdřív se soustředíme na dodělání tyhle fušky a potom začneme dělat další plány, jasný? A já jen říkám. Vy to má pravdu. Nejdřív dotáhneme dokonce tohle. Pak už to bude pohoda, chlapi. Chlapi, jak to jde? Hej, vole, pojď dál. Do prdele. Zatracenej kous. Kurva. Dokázali jsme to. Vyhráli jsme jackpot. Klídek, ještě jsme neskončili. Trochu života do toho, Henry. Co se ti nelíbí? Na jednu z těch peněz nemáš radost. Až zaplatíme Brunovi a ty dostaneš podíl, můžeš se začít radovat. Tak jo, dobře. Oh,
Ty mi ani nedáš dýško? Ty chceš dýško? Dám ti místo toho radu. Ať tě po cestě ven nepraštěj dveře do prdele. Ty seš vždycky gentleman, co, Joey? Prostě se kurva seber a vypadni. Hej, Gino, chceš se přidat? Hej, doufám, že je tam místo pro tři. Barbaru v bordel? Vy máte prachy, my máme štětky. Vy to, tady Henry. Máme problém. Jaký problém? Stavil se za mnou Eddie. Karlo ví o tom kšeftu a poslal Eddieho pro podíl. Kolik? 60 táců. Kurva, tolik? A co budeme dělat? Já fakt nevím. Nemáme ani dost na zaplacení Brunovi. Setkáme se v parku, o tomhle nechci mluvit po telefonu. Fajn, hned tam budu. Joe, musíme jít. Co? Proč? Teď, Joe, řeknu ti to po cestě, pojď. Tak co se sakra děje? Ten telefon. To byl Henry. Karlo nám na ten kšeft přišel. A kurva, víš, že jsme v tom jeli i my? Nemyslím si to. Promluvíme si o tom v autě. Kam jedeme? Do Lincoln Parku. Za Henrym? Jo. Tak jo, co říkal Henry v telefonu? Je v pohodě? Zněl v pohodě, ale Karlo si vzal svůj podíl. Kurva, přesně jak Henry říkal, že udělá, kdyby to zjistil. Jo, ale teď máme problém, protože nemáme ani dost na zaplacení Brunovi. A do prdele, co budeme sakra dělat? Já nevím, třeba na něco přijdeme v parku. Jo, Henry bude vědět, co je potřeba. Henry je v poslední době jiný, najednou je takovej... Co to? Co se to tu kurva děje? Do prdele, to je Henry. Čím to do něho kurva mlátí? Kurva, kdo kurva může udělat něco takovýho, Vito? To jsou naprostý uchyláci. Do prdele, kdo jen může udělat něco takovýho? A kdo myslíš? Zatraceně, Henry. Podívej se na to, Vito. Kurva, věříš vlastním očím? Prachy jsou taky pryč. Joe, pojď. Musíme vypadnout. O Henryho se postará policajti. Hej, to je ten starý dědek, co nám prodal Fat Wong. Ze všech způsobů, jak jde někoho zabít. Zatracená kulka by stačila. Ty hajzlové jsou pošahaný, Vito. Všichni chcípnou, kurva, všichni! Chci říct, proč to dělat takhle? A uprostřed parku. Jak jsem říkal, jsou to magozy. Všechny je nasekám na skurvený Kung Pao. Hej, vždyť ani nevíme, kolik jich tam vlastně je. Jo, a mně je to fuk. Hej, Henry je mrtvý, to nás chceš taky nechat odělat? Musíme na to chytřit, Joe. Je mi fuk, jak to uděláme, pokud ty kurvy budou mrtví, až budem hotový. Tak hele, nejspíš je jich víc než dva. No a? Čím víc, tím skurveně větší sranda to bude. Jo, jenomže my jsme jenom dva. A pokud nechceš zavolat Karlovi a říct mu o našem průseru a požádat ho o nějaký chlapy. No jo, jasně, chápu. Fajn, ale slib mi, že nezačneš dnes vstekle střílet, jak máš ve zvyku. Musíme to udělat chytře, dobře? Teď už víme, kde ho najdeme. Vrazíme tam a seberem ho, než zmizí i s penězma. Počkej, na tohle budeme potřebovat pořádný bouchačky. Můžeme nejdřív zajet k Harrymu, nebo na ty hajzly můžeme vletět hned, vyber si.
Mě líto, pánové, tohle místo jen pro členy. Tady máš svůj členský poplat. Zatraceně, Joe, můžeš mě poslouchat? Ne, nemůžu, teď jsi viděl, co udělali Henrymu. Zatraceně, Joe, vidíš, proč rovnou nezazvoníš na ten zatracený gong? Stichni a pomoz mi postřílet ty kurvy. Zabij toho buzeranta za barem. Ty živej? Odkud kurva všichni lezou? Tady někde musí být zasranej tunel až dočí. Nakrmím s tebou psi. Všichni jste mrtví, vy kurvy šikmovoký. Co, vy tady chcete? Co si kurva myslíš, že chceme? Chceme vědět, proč jste zabili našeho přítele. A taky chceme peníze, které jste mu sebrali. Neměl jsem na výběr. Váš přítel byl vládní informátor. O čem to, kurva, mluvíš? Náš kontakt ve federálním úřadě pro narkotika mi řekl, že jim Henry Tomasino předal informace o naší dohodě. To je skurvená lež! Ty mě chceš namluvit, že Henry byl práskač? Ano, ale už není. To je hovadina. Nedává to smysl. A předpokládám, že jsi taky neměl nic společného s podrazem hned po tom, co jste uzavřeli ten kšeft. Myslíte si, že bych tak hloupě riskoval a zničil si vlastní továrnu? To byl jen další důvod, proč se vás bavit. Od začátku s vámi byly jen problémy. Jo, no tak tví problémy právě skončily, frajere. Kde jsou naše prachy? Už tady nejsou. Cože? Tak kde sakra jsou? To vám nemůžu říct. Pokud nám to neřekneš, rozmažu ti tvůj skurvený žluťácký mozek po celý místnosti. Kdybych vám to řekl, stejně bych byl mrtvý. Fajn, jak chceš. Ty se zbláznil. Co jsi s ním chtěl dělat? Pustit ho? Mohli jsme z něho dostat víc. Mrdat, stejně by nám nic neřekl. Tyhle hajzlové jsou tvrdý. Měli bychom prásknout dobu dřív, než přijdou fízlové. Kurva! Vito, musíme vypadnout! Je jich moc! Rychle sežeň káru! Ztratili jsme se. Zavez mě domů, Vito, potřebuju drink. To bylo pěkně na hovno, co? Jo, nechci o tom mluvit. Jen mě zavez domů, jo? Dobře. Tenhle kšeft, to byla skurvená katastrofa. To mi povídej! Henry je mrtvej. Nemáme prachy pro Bruna. Pozabíjeli jsme půlku Tongu. Jestli si budou myslet, že nás poslal Karl, bude válka. Co jsme v prdeli? Jo. A pokud Karlo zjistí, kdo ho do toho navez? Co když byl Henry fakt práskač? Ani kurva náhodou. Ani to neříkej. Hele, nejdřív seženem prachy pro Bruna. To vyřeší aspoň jeden problém. Ale já už na to dneska seru. Potřebuju drink. Zavolám ti ráno, nějak to vyřešíme. Dobře. Uvidíme se zítra. A vy to, dávej si majzla. Vito, seš připravený? Právě jsi mě probudil. Jestli neseženeme prachy pro Bruna, jsme v hajzlu. A kde teď sebereme celých 55 táců, co? Nevím, ale v posteli pod polštářem je určitě nenajdeš. Něco pro začátek mám. Kšeft pro Edio za pořádný prachy. Fakt? Za pár minut jsem u tebe. Oblíkni se, seber bouchačku a počkej na mě venku. Víc si řeknu v autě. Doufám, že to zase není jeden z tvých geniálních nápadů, Joe. Hej, na tohle nemám náladu. Promiň, nechtěl jsem na tebe vyštěknout, ještě furt napůl spím. A jo, jasně. Tak jdeš do toho nebo ne? Jasně, proč ne? Za jak dlouho tady budeš? Volám z krámu s kvérama hned za rohem, za minutku jsem u tebe. Kde jsi vzal tu káru? Eddie nám ji dal na tuhle fušku. Pěkná, co? Budeš řídit, mě ze včerejška ještě vzručí v palici. Jedeme do Greenfieldu. Včera jsi zdal pořádně do nosu, co? A taky jsem nemohl spát, ale nebylo to nic, co by nespravila Skocka.